Nevím, jestli mě slyšíte, ale mám prostě Robuxy. Vypadám takhle, no, už ne. Hop. Ježíš. Takže můžu udělat klidně tohle. Tak. Mám prostě Robuxy, takže tak, hej, uhni. Ne, já tu nechci Santu. To je jedno. Prostě vezu Santu, no ne, nechci nic. Nechci vůbec prostě nic, no. Tracně, je, zlejzen.